Zdravíčko, dámy a pánové, vítám vás všechny zpět u mého let's play Deus Ex Mankind Divided. Nacházíme se zde, v téhle větrací šachtě. A teďka mě čeká druhý pokus vyřešit tuhle obří místnost plnou nepřátel. Ať už tiše, stealthem, nebo násilně. Jestli si vzpomínáte, což si určitě dobře vzpomínáte, tak ten závěr předchozí epizody se mi trošičku nepovedl, i když trošičku nepovedl, co si budem nalhávat. Pořádně jsem to zprasil. Ale na druhou stranu nebyla to úplně stoprocentně jenom čistě moje vina. Ta citlivost myši byla nastavená neúplně ideálně, čili o to jsem se doufám postaral, trochu jsem si s tím pohrál a už by to mělo být mnohem lepší. Každopádně byl bych mnohem radši, kdybych se nemusel pouštět do žádných nasilných přestřelek a zkusil to vyřešit potichu, takže uvidíme, jak si povedu tentokrát. Já doufám, že to bude mnohem lepší. Samozřejmě všechny ty mechaniky postupně se člověk musí do sebe dostat, musí se s nimi zžít, s tím ovládáním, co je vše možné, co není možné. A samozřejmě mnohem později to bude mnohem lepší, teda alespoň to doufám. Já bych si teď potřeboval označit ty vojáky, kteří se tady pohybují. Doufám, že to jde i bez... Ano, jde to i bez použití toho Smart Visionu. Čili to je fajn, aspoň tím nemusím plýtvat energii. Akorát... Tady tenhle frajer mě pořád štve. Otoč se, potřebuju rozkoumat zbytek míst... No teďka mě zastíní ještě ke všemu. Vypadni, my... Tady mám všude nějaké... To se oto... To snad není možné. To snad není možné. To je jak naschvál. Bylo jich tam 50, ale vždycky mě něco zabránilo k tomu, abych si je označil. Abych tedy věděl, kde přesně jsou. Takže budu stejně muset použít ten Smart Vision. Budu si ho ale muset dávkovat dost opatrně, protože... Tu energii to čerpá hodně rychle. Teď bych rád vzal nějaký předmět, abych s ním mohl hodit. Problém je v tom, že to nemůžete dělat, když jste v krytu, což je podle mě dost nepříjemné. A doufám, že to někdy v nějakém patchi opraví, protože to celkem nedává smysl. A dost vám to výrazně limituje ty možnosti toho stealthu. Což by mělo být jakoby základní premisa téhle hry. Takže... Opla! Samozřejmě to zase přiláká spoustu dalších, nejenom... Pojď sem, pojď sem. Co kdy... Ani by uvi... Ne, ne. Já si popojdu trochu blíže. To jsem samozřejmě nechtěl. Vemu si... Tak, koho tu máme ještě neoznačené? Můžu to označit i takto na dálku? Můžu. Tady byl ještě jeden frajer, ale ten vypadá, že se tady jen tak asi nezjeví. Už se nám tady vrací kolega. Kdyby to chtělo další předmět. Slyšel něco? Půjde za mnou? Nebo ne? Já bych teď potřeboval to třeba vzít, ale nemohu. Pozor. To by teoreticky mohl být vhodný okamžik ho omráčit, alespoň v to doufám. A rád bych tě třeba obral. Cokoliv, co nemůžu použít přímo, tak samozřejmě můžete prodat časem, takže bude se to hodit. Tebe nemám označeného. Teď to můžu dělat bez toho, aniž bych plýtval energii. No, minule jsem se pokoušel dostat tam tudy a moc se mi to nepovedlo. Možná, že by bylo lepší pokusit... Hele. Pokusit se vylézt na ten žebřík a zhora odstranit ty, kteří jsou nahoře, protože ti mají přece jenom nejlepší výhled. Jenomže já myslím, že na ten žebřík se nedostanu bez toho, aniž by mě viděl tady ten frajer dole. Mohl bych ho odlákat nějakým způsobem. Zkusím se dostat tady zde. Co máme tady? Myslíte, že se mi to povede? Jenomže ten žebřík vede totiž až nahoru. A on je otočený... On je otočený zády, takže tohle by nebyl problém, pokud by teda neslyšel. Vyzkoušet to můžu samozřejmě. Můžeme si to quick savenout. A po
pokusím se víc krytu a uvidíme, jak moc na mě bude reagovat. Tady mě nevidí. A tady? Tady už mě určitě uvidí. Voilà. Neviděl mě. Mohl bych se zatím schovat zde. Podívám se. Další. Vidíte někdo? Já myslím, že tě... tam ho možná ho můžou vidět. Zkusím si dát teda ticho šlapka, teda aktivujeme F1, abych při tom dopadu neudělal žádný... Nemám dostatek energie. Dobrá, tak vypneme ticho šlapka a budeme doufat, že se teďka nepohne. Viděli ho? Slyšeli něco? Já myslím, že to zrovna Adam nepoužil. Les nahoru! Myslíte, že o mě ví a že už je spuštěn alarm? Ano, už je. Dobrá, tak tolik ke stealthu. Granáty. Musím se někde schovat. Change hacked into the Jin's radio signal. Checking the patch now. We should be hearing Singh any second. Khalil. Jo. A tohle opět, ano, samozřejmě byla to částečně i moje chyba, ale na druhou stranu. Vy máte stealth, vy chcete někoho odstranit, tiše. Nikdo vás nevidí. Ne, tohle samozřejmě ne, tohle prostě se nedá zvládnout. Na silnou cestou, čili si to loadneme. Chtěl jsem to říct. Tohle je stealth hra. Ona vám dává možnost hrát to stealthovým způsobem. A když použijete ten stealth a chcete někoho zneškodnit tiše, jste na dobré pozici ve správný čas a použijete stealth takedown, tak on mu dá pěstí tak, že ho prostě překlopí přes ten mantinel. To je prostě naprostá stupidita a nevím, kdo tohle vymýšlel. Prostě, jak kdyby ho prostě jednoduše nemohl chytnout zadu za krka, nějak ho uškrtit nebo něco takového. Ne, prostě on to musí udělat tím nejhlasitějším, nejstupidnějším způsobem. Jako omlouvám se, ale i z Montreal na to, že tohle má být v prvé řadě stealth hra, tak tohle je stupidita, která bude způsobovat neskutečné problémy v průběhu celé hry. Takže tohle opravdu nevím, jak to udělat. Jak to udělat, aby ta mrtvola nepřepadla a aby... Když ho... Podívejte se, zkusíme to takto. Já ho zkusím trefit. A samozřejmě už je opět spuštěn poplach. Bohužel nevím, kam ho mám momentálně hodit, takže... Listen up, everyone. James hacked into the Jin's radio signal. Checking the patch now. We should be hearing Singh any second. A samozřejmě úplně všichni to jdou prozkoumat, no. Takže, fuf. A to jsem někde slyšel nebo četl, že si někdo stěžoval, jak neskutečně jednoduchá hra to je, že to je jedna z nejjednodušších her za poslední roky, že to je tak šílené, že kdyby mohli, takže si nechají vrátit peníze za tu hru. Jestli ty mechanismy stealthové fungují takovýmto způsobem, že ve stealthu v podstatě nemáte šanci nikoho sejmout potichu a všechno udělá brutální kravál a hluk a když si toho někdo všimne, tak si toho nevšimne někdo, tak si toho všimnou všichni a okamžitě to jdou prozkoumat, tak to potom opravdu nevím. No
No, nevím, opravdu netuším, co si počít, protože vy máte naprosto izolovaného, osamoceného vojáka, kterého byste v jakékoliv hře, která aspoň trochu využívá, jste od toho naprosto v pohodě sejmuli, a tady jste v podstatě bez šance, aniž byste způsobili obrovský alarm. Takže... dole je nemůžu sejmout, protože samozřejmě si toho všimne tady ten zhora, takže toho musím odstranit jako prvního, ale nemůžu to udělat, takže... nevím, opravdu nevím. Opravdu netuším. No, myslím, že je nebudu muset zlikvidovat, ale prostě se jenom nějak proplížit kolem a prostě je neodstraníme. Já se teda potřebuju, no podíváme se zde, co tam třeba najdu. Listen up, everyone. Chang's hacked into the Jin's radio signal. Checking the patch now. We should be hearing Sing any second. خليل، الراجل اللي هيبقى علينا الحاجات جاية كمان شوية. روح قول لبقية الناس ان انا هعصلكم. وخليكم يعني منتظرين. Patch is clean. Solid copy. Good. I'll repatch us once the deal kicks off. Tohle by mohla být ta rušička signálu. Nemám dostatek energie. To je geniální. Teď se zrovna otočil a teď půjde sem. Co? The safe store is online. Good. I could barely hear them now. Ha, super, teď se dívají jeden na druhého. Ne, už jde. Teď jsem udělal hluk. Sakra, oni jsou nevyzpytatelní, dívají se všemi směry, prostě vy nemáte vteřinku času na nic. Tohle nebyl úplně ideální postup, ale povedlo se, takže beru. Beru cokoliv, co prostě nespůsobí alarm. Ať je to úspěšné, jakkoliv. A tady pod tebou ještě někdo. Zdá se, že... teď civilista, ale to... samozřejmě je nemilé, ale tenhle je na rozdíl od tady toho kolegy nad ním mrtvý. Myslím, že už budu mít plný inventář za chvíli, protože budu mít... Ha, jasně. Když seberete zbraň, kterou už v inventáři máte, tak to sebere pouze náboje, nikoli tedy, že by to vzalo znovu tu zbraň. Což je trošku škoda, vzhledem k tomu, že tady máte prý časem prodávat spoustu těch... věcí různým obchodníkům, čili tohle trošku bude limitovat to, jak budete vydělávat. Teda, že byste chodili jednu po druhé prodávat. Ha. Nějaký e-book, e-knížka ze čtečky. Něco zajímavého. Je to o těch jakoby džinech, o těch teroristech džin iráckých, nebo iránských. Tak to bychom si mohli přečíst. Ačkoliv to vypadá, že ta Spojená arabská fronta se nejprve objevila na Dálném východě nebo Blízkém východě. V poslední dekádě měnila práva, ničila ekonomii a jakoby, řekněme, poškozovala hranice a donutilo to UAF, aby řešilo několik nových problémů. A jeden z nich je jakoby velice rychle se rozšířující jakoby vliv toho džinu, těch teroristů džin. Nejsou to jen tak obyčejní teroristi. Jsou především jakoby ilegální skupina, jakoby shromážděná kolem drog a obchodu se zbraněmi. Jasně, jejich kořeny sahají do Afghánistánu a později Iránu. Je to jakoby výtvor dvojčat nebo bratrů Salara a Vasima Alamových. A ten džin jakoby rapidně rostl z jenom jakoby bojovníků za svobodu na producenty opia a jakoby obchodníky se zbraněmi. Dnes, když si jakoby ty augmentace jsou na vzrůstu,
Jin toho samozřejmě využil a využívají také mnoha jakoby nelegálních uprchlíků, kteří se jakoby propašovávají přes oficiální portály na Blízký východ. Jasně, OK, tak jenom takové menší pozadí ohledně té teroristické skupině, se kterou máme momentálně tedy co dočinění. No a deaktivujeme ten booster signál. Should make it harder for them to listen in on the deal. Good work. With luck, Singh's cover will still be intact when this is over. Roger that. Moving on to primary target now. Což je super, protože to byl ten vedlejší úkol, který by měl jakoby stížit těm teroristům, aby odhalili toho našeho dvojitého agenta, který je v krytí. Máme tu nějaký počítač, notebook, co tu máme? Arun Singh, to je e-mail od Aruna Singha, toho našeho dvojitého agenta, po nějakému Changizi Siddiquovi. Ten booster, komunikace je nainstalován, bla bla bla. Jasně, super, teď se vydej na patrolu, všechno tam udržuj v čistotě. Salar Alam. Hamide, jakmile skončíš v Dubaji, potřebuju, abys šel do Rabiahu s Vasimem. Jakoby nějaká ta chudinská čtvrť za hradbami nebo za zdmi se jakoby jenom hemží nějakými potenciálními subjekty pro nějaké jejich nekalosti. Nabídněte nejsilnějším mužům, které najdete, cokoliv, co budou chtít, neuropozin, jídlo, cokoliv, abyste získali jejich přízeň. Řekněte jim, že je toho ještě mnohem víc výměnou za jejich lojalitu k Džinu. Pokud odmítnou, Vasim si od nich veme, co od nich potřebuje. Předpokládám násilnou cestou. Odpojit, zavřít? Má to nějaký význam? Tímhle jakoby zavřu jenom ten e-mail. Nikoli tu obrazovku celou. Dobrá. Biosel, super. Tak tohle se nám velice hodí. Tohle se nám opravdu hodí. No a teď se musíme podívat, kam tady máme jít. Já myslím, že to bylo zde, ale o patro níže. Ano, exibiční hala a potom ta hala s výtahy. Takže nejsem příliš daleko. Rusy samozřejmě uložíme na nový save, ať pořád neznásilňuju ten quick save. Podívám se, jak to tady vypadá. Hnedka pode mnou tady máme někoho, tak si ho označíme. A tady je hnedka další. Super. A ještě tam byl jeden, tuším. Ne? Tamhle v dálce? Dobrá. Sakra, jsem vystřelil, aniž bych chtěl vystřelit. Kolik těch šipek to utáhne? 6. Dobrá. Doufám, že to nikdo neslyšel. A doufám, že to bylo naprosto tiché. Nevím, jestli se dá říct, že to bylo naprosto tiché, ale tiché to bylo. Tam jich je zatraceně hodně, tam jich je zatraceně hodně. Už jsem se lekl, že mě zase slyšeli, ale ne, tentokrát ne. Jeden a druhý. Tohle bude problém. Zkusím se přesunout sem. Že tyhle asi jen tak neodstraníme. Dva se dívají na sebe. A jeden je tady. Když tam hodím jakýkoliv granát, i kdyby to byl ten slzný, omračující, tak samozřejmě to způsobí rozruch a samozřejmě to způsobí alarm. Čili zkusím přijít ještě blíže. A zkusím tady zase, jo, vidíte, teď bych potřeboval to strašně rád sebrat. Ale nemůžu to sebrat, protože hra vám prostě neumožní nic sebrat, když jste... Co kdybych vám hodil něco tady, uslyšíte to? Slyšel jsi něco?
clear. Spadni, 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 spadni! To jsem nechtěl, to jsem nechtěl, chtěl jsem tě odtáhnout. Nechci. Držím a tahám. Bože můj. Jo? Je to opravdu strašně, strašně nevyladěné. Jak kdyby, já nevím, snad to neměli v nějakém beta testu nebo něco. Já tahám mrtvolu, opravdu záleží na každé vteřince, aby si mě nikdo nevšiml. A mně se tam problikne jakoby cíl questu, cíl té mise, s tím, že když držíte Ečko, tak se vám objeví tomu podrobnosti v deníku. Jenomže vy držíte Ečko, protože musíte tahat tu mrtvolu, čímž se to přeruší, spustí se vám deník, prostě jakoby naprostý nesmysl. Jakoby hra to bude skvělá, věřím, že ano. Už z těch prvních dojmů je to super, ale vypadá to, že tady bude spousta takových jakoby nedodělků a chyb a nesmyslných věcí v ovládání, což teda je celkem zklamání, ale budíš. No, kde zmizel ten druhý chlápek, to je mi záhadou. To je mi opravdu záhadou. Každopádně tím pádem by neměl být tak zásadní, už ho vidím. Ale to vypadá, že je úplně... Ne, to není on. To je ovšem tím líp pro mě. Protože na schodech to nefunguje úplně ideálně, ten krycí režim, řekněme. Je tu nějaká bojová hudba, tak mě zase pravděpodobně někdo viděl, i když nevím kdo. Tady se nedá sejmout. Takže sejmout je můžete jenom přes některé překážky, beru. Že tahle byla jakoby, taková jakoby hodně hluboká, čili tam se jen tak člověk nenatáhne jako přes nějakou menší krabici. Takže tohle chápu, beru to. Máme tu další náboje. A tady máme dalšího kolegu. To je ten chybějící podle mě. Uvidíme, jestli se zastaví tady u nás, nebo jestli... Tamhle je taky někdo za těma vratama, ale nevím, jestli se může přejít. Vypadá to, že tenhle se vrací, takže tady nepatroluje. To je relativně dobré. Tím pádem... mizím. Můžu tudy. Ale... já bych se rád podíval... Hele, co jsem tady nechal. Já bych se rád podíval totiž zde. Bychom měli. Takže samozřejmě si to uložíme. Tady ten průzor, který tady vidíte vlevo, ten bude pravděpodobně ještě před těmi dveřmi. Ano, samozřejmě. A můžeme to zavřít. Teď tam vidět nepotřebuju a je lepší, aby mě někdo neviděl. Jensen, we're inside the atrium, taking up positions on the terraces. What's your 20? Still moving. Well, hurry the fuck up. Enemy helo is inbound. The sandstorm's getting close. You get that comms booster disabled? Affirmative. Booster's fried. So maybe the tin man does have a heart after all. Wait to look out for your team. McCready out. Já ti dám plecháček. Já ti dám, že jsem plecháček. Počkám si, až frajer půjde tudy. Dám si ticho šlápka, se skočím a rychle ho sundám. Vypadá to, že tady je sám. Takže by to mohlo být fajn, ale musím myslet na tu energii. Musím šetřit. Jsem zvědav, jestli... Nemůžu si dát ticho šlápka, protože pokud si dám ticho šlápka, tak nebudu mít energii na ten takedown. Čili... Opatrně. Hnedka jakmile se otočí, tak se skočím a jdu po něm. To bylo těsné. Wow. Rychle bych ho měl někam schovat. Kam? Netuším. Někam. Třeba zde to vypadá jako příhodné. Jasně, pokud se mi nezasekne hlavo. Pojď sem, pojď sem. Já tě tu dostanu, i kdybys nechtěl. Neboj se, já tě tu dostanu. Nasoukám tě tam nějak. Pojď.
Novida nakonec spolupracuje. Všechno jde, když se chce. To říkám pořád. Tak, tady je to relativně čisté. A teď se hlavně obávám toho, nebo doufám v to, že nebude nutné se vracet touto cestou. Čili nebude vadit, že jsem tady nechal 250 lidí. Tohle někam vede? Můžu pravděpodobně někam přeskákat nahor vrchem. Ale to už teď nemusím, teoreticky. Máme tu další mrkvolku. Augmentovaný pracovník. Dobrá, máme tady další číselný kód. Ho uložíme a vrhneme se na to. Tady budeme muset hackovat, protože k tomuto ten číselný kód nemám. Takže jdeme na věc. Můžu nějak rotovat? Pokročilé hackování, aha. Dobrá. Potřebuju se dostat k tomu modrému portu. Můžete zpomalit proces toho sledování tím, že jakoby obrníte ty zachycené buňky po cestě použitím F-ka. To je vše? Dobrá. Takže dá se to nějak jakoby kolečkem rotovat ta kamera nebo něco? Já se potřebuji dostat do modrého. Tak kde začínám? Tady začínám? Asi... To je zvláštní. To je zvláštní. No uvidíme, zkusíme to nějakým způsobem udělat. Ne, začínám tady. Tak mi to psalo, že se mám vrátit do modrého, no dobře. Jedeme na věc. Předpokládám, že budu mít asi vícero možných cest, vypadá to, že můžu jít tudy anebo vrchem. Zkusím teda zabezpečit za sebou tu cestu, alespoň trochu, mám 40 sekund. Už mě to vyhledává. Pokračuji teda zde. Bohužel opravdu se to nedá nějak natáčet. Aha, dá se to klávesnicí. S tím jsem nepočítal. Fortifikujeme to a jdeme. Access granted. Povedlo se, zařízení bylo odemčeno. To bychom měli. Další cenné zkušenosti získány. A vydá cutscéna. Takže předpokládám, že už jsem téměř na místě. This is Jensen. Penthouse access route secure. Jin shouldn't be a problem. Over. Copy that. About fucking time. Enemy helo sighted. To není vůbec dobré. To není vůbec dobré. Alright, strike force, position and hold. Strike one, in position. Strike two, all set. Strike three, yeah. Strike four, in position. Vypadá to, že všichni jsou na místech a že by mohlo dojít k tomu předání. Yeah, no shit, brown nose. Nebo ideálně ne. Both of you shut up. Five in position. Sakra, je tady trochu přelidněno na můj vkus. Everybody stay sharp. Singh's got eyes on Shepard. Patching you in now. Targets in the AO. Remember, Singh's down there, so watch your fire. Ano, dávajte pozor, na koho míříte, protože tady máme dvojitého agenta. Executing a boy with a sandstorm on our ass. I cannot take credit for Mother Nature, mister. You can call me Shepard. How biblical. Are these the weapons? Samozřejmě, augmentace. They're getting harder to come by. Guns are still on the chopper. A zbraně jsou ve vrtulníku. A sakra, co je... To bylo v plánu? Něco mi říká, že to nebylo v plánu. Kdo je to? Ale střílí po všech. Zabili Shepherda, toho překupníka. Ale střílejí po těch... Miller, this isn't the djinn. Repeat, it's not the djinn. No. Myslím, že opravdu to není djinn. After the weapons. Open fire. Weapons free. Open up. Agreed. Make it a grab for the chopper. You got a shot? Negative. We're under heavy fire down here. We can't let that chopper take off, Jensen. Aha, super.
I got it. Nemůžu nechat ten vrtulník vzletnout. Rád bych to udělal nějakým způsobem. Mám tady, jaké tady máme možnosti? Jo, už na tom dělám, už na tom makám. Kdo je nepřítel a kdo není nepřítel, to by mě také zajímalo. Myslím, že... co to bylo? Já vůbec nevím, kde je kdo. Každopádně si potřebuji vrátit zdraví. Alkohol to asi není úplně řešení. Takže dáme si ten hypostym a dáme si i biot. No, budeme šetřit, pokusíme se šetřit. Potřebuju se dostat do deníku a podívat se. Ochraňte Singha, což je vedlejší úkol. Rád bych. A hlavně musím zastavit tu helikopteru před vzletnutím. To nevím, jak úplně provést. Vůbec nic nevidím. Střílí se tady naprosto všude. Nemám se kde schovat. Vůbec nic nejde vidět. Neřešitelná situace, naprosto neřešitelná situace. No. A někdo tuhle hru nazval nejlehčí hrou za poslední roky. Tak já nevím, jestli byl na drogách, nebo... Já musím zase naopak říct, že něco tak obtížného jsem už dlouho neviděl. A jak vidíte, nevím vůbec, kdo je nepřítel, kdo není. Zkusíme sejmout tím, jestli to bude fungovat. Nemůžu střílet, nevím z jakého důvodu nemůžu, aha, nemám přebyto. Vypadá to, že to na ně stejně nepůsobí. Takže tam hodím ten nervový plyn. To na ně samozřejmě taky nebude fungovat, protože mají nějaké augmentace. Zkusím teda, když pojedu tím výtahem, tak to nemá smysl, to nemá smysl. Výtah mě nikam jinam nedoveze. Sejmul jsem jednoho frajera. No a okamžitě, jakmile se tu dostanete, tak nic nevidíte. Je tady písečná bouře a vy nevidíte ani hovno. A proto máte režim Smart Vize, jenomže to vám nepomůže. Wow, tak tohle je pro mě asi největší překvapení za hodně dlouhou dobu, protože něco tak obtížného jsem opravdu nečekal. To jsem opravdu nečekal. Jak vidíte, tohle nemělo vůbec žádný význam, ale tak hodím to tam. Podívejte se, kolik jich tam je, jak já s tím mám sám bojovat. Ti ostatní samozřejmě neudělají ani hovno. Na, takže na ně se spoléhat nemůžu. Víte, co je zvláštní? A máš to. Máš to spočítané. Rad. V tom nápojí, v tom zásobníku nevydrží vůbec nic. Nevidím vůbec nic. Já prostě běžím k tomu vrtulníku a uvidíme. Singha asi nezachráním. Což je mi líto. Miller, chopper's been grounded. Repeat. Jensen! You're welcome. Díky. Je mi líto Singha, ale bohužel... Shit. Tohle bylo neřešitelné. Hold! Obětoval se za dobro věci. Získal mi čas. A tohle je mimochodem trošku nepříjemná písečná bouře. Artificial eyes to prosthetic limbs. From molecular size computers. Human controlled evolution available to all. A máme za sebou úvod. Máme za sebou úvod. We will merge with machine, with computer. When this is done, the Illuminati won't be able to control men and women like you. No, stop! Had planned. Scenes of horror on the streets of Detroit. Madness has gripped mechanically augmented people. Shanghai, Los Angeles, Ankara, Dubai. Opět menší rekapitulace.
předchozích okamžiků a událostí. The search for survivors in Pangea has been downgraded to a recovery mission. The Czech Republic leads a growing list of countries calling for the relocation of its augmented citizens. Hmm. No, tady už máme první zmínku o České republice. Fast into safe and secure. Secretary Industries closed its doors. You didn't think it would end with the AUG incident, did you? Všechno se samozřejmě zvrtlo. We were victims. This is retribution for a svět je v naprostém chaosu. Jak jsem říkal, augmentovaní lidé jsou segregováni, utlačováni. Another terrorist attack, this time in a police station. United Nations Security Council has attacked. Všude probíhají protesty. Intelligence and response team will have one task force 29. No, věci se kompletně vymkly z kontroly. I won't let it happen again. Dámy a pánové, Deus Ex Mankind Divided. Neúplně povedený start, co se týče mě samotného. A já věřím, že se zlepším. Věřím, že tomu přijdu na kloub. What have the events in Dubai cost us? They knew the risks. How many assets did we lose? All of them. The sandstorm didn't help. A to hovoří kdo? The mission was a success. Clearly your scale for success is a generous one. However, the erratic nature of the attack could work to our advantage. Interpol will be confused for weeks, and with our continued guidance, the people will come round eventually. We are all in this for the long game, after all. That's never changed. You think so? Do I need to remind you all how far we have veered off course? Že by tohle byli ti v uvozovkách ilumináti. The odd incident has caused a schism in society. Ti, kteří tahají za nitky. Things are worse than we projected. Tajná organizace. And growing more unstable every day. This will not be tolerated. To ensure the success of our vision, the disruptive elements must be excised. No one here disagrees with you. Let me fly to New York and I will personally evaluate the situation. We may already have the votes we need to ensure that the Human Restoration Act passes. Very well. Stanton. Máme tady první jméno, Stanton. You may need to exert financial as well as political pressure to silence anyone opposed. Proceed. Elizabeth, I'll contact you later. Okay, vypadá to, že to byla... It won't succeed, Lucius, even with Dowd's money. You know what Rand will find in New York? Weak, ineffectual men. And with Nathaniel Brown still an unknown factor... Spoustu men tady na mě chrlíte. That is why we're proceeding with our ultimate strategy. You have claimed much in the past, Huge. This is your chance to deliver. Everything is in place. We can initiate whenever you wish. I'll secure your communications, Bob. Jaina seems to have eyes everywhere these days. He and his Juggernaut Collective... Jaina's won't be an issue. I've made arrangements. A kdo je ten Jaina's? To taky nevíme, samozřejmě. I laid the foundations. Now it is time to get everyone's attention. Paige. Aktivuji spící buňku, kterou nějaká teroristická organizace, která byla zatím v ústraní. Co tím myslel? Já myslím, že to nebude asi nic příjemného. A co Adam? Toho trošku spláchla v uvozovkách ta písečná bouře? Konečná stanice, Růžičkovo nádraží. Wow. Příjezd za 5 minut. Čeština. Růžičkovo nádraží, příjezd za 5 minut. Super, to mi vytvořilo úsměv na rtech. Jak vidíte, nacházíme se v České republice a pravděpodobně asi míříme do Prahy. Ano, Praha o týden později. Miller, it's Jensen. Just getting off the train now. Copy that. We'll debrief when you get in. You coming straight to the office?
Unless there's a problem at a checkpoint. Your papers should be in order. Just keep your head down. Miller out. Nečasto se hry odehrávají v Praze, čili... Hold off. Vypadá to maličko jinak, než když jsem byl naposledy na pražském nádraží. Ale vzhledem k tomu, že tohle je rok 2030, tuším, tak je to pochopitelné, že se něco málo přece jen změnilo. Here, let me help you with that, ma'am. Man, seriously? I could have gone with Sweetie. You get my message about Dubai? Oh, like it says now. Yeah. I'm glad you're all right, Adam. That ambush sounded pretty bad, man. Not something I was expecting, that's for sure. Any idea who hit us? Well, I'm sure your task force will come up with something. And that it won't be what the Juggernaut Collective digs up. Kind of odd, though, don't you think? Interpol sending your team, the Prague team, to Dubai in the first place? Miller said they were scrambling. Last minute intel. We were the only strike team available. Yeah, well, that's a lie. Better get moving. The Collective has been keeping tabs on all Task Force divisions ever since we slipped you into one of them. We've got a team in Oman. A hell of a lot faster than you guys. So why send us? I don't know. If the task force is in the Illuminati front, like we all suspect, it doesn't make much sense to send it into an ambush. Unless they wanted our team to see something. Officially. Augové, připravte si papíry. To je známý. Český hlas, odkud? Připravte si papíry na inspekci. Kde jsem ho slyšel? V Operation Flashpoint? One dream of it, Alex. Žádný problém. Nezastavuj se! Ty jsi mě zastavil. I swear it's gone even worse here in the past few days. Everyone looking over their shoulder. Terrified Oggs like us are going to attack them again. Somebody probably will. Treat people like animals long enough, they'll start acting like animals. You say that like there's nothing we could do to stop it. I already tried 2 years ago. It didn't work out so well. So what? Are you saying we should just give up? Let hatred and prejudice take over? To hell with that! I'm saying I can only go after enemies I see, Alex. The men who caused all this, the true power brokers, they're the ones I need to stop. I thought you knew that. I do. You, me. The Juggernaut Collective, we're all trying to stop them. Doesn't mean turning a blind eye to- Then help me find them. Ten je zatraceně obrněný. Doufám, že se s ním nebudu muset... policie. I na tom dronovi je vidět nápis policie i na těch uniformách. Jak vidíte tady v... na tom narameníku. Byl bych mnohem radši, kdyby mi umožnili se rozlížet volně, takhle ta hra se jakoby rozlíží za vás a dost takovým divným, zpomaleným způsobem a nemůžu to ovlivnit. Who gave you the order to mobilize? Miller did. But it probably came from someone higher up the chain. Doesn't mean he's not in on it. Ever heard of the NSN? A neural subnet, sure. In TF-29, directors use it to plan ops and communicate privately in cyberspace. What's this? Whisper chip. Custom-made wiretap device. Janus designed it to fit inside the NSN's motherboard. Ah, the elusive Janus. Leader of the hacktivists. Am I ever gonna meet this guy? Someday, maybe. Right now you need to concentrate on Miller and find a way to access the NSN's motherboard. Co se děje? Nějaký výbuch. Paráda, sotva jsem přijel. Už je tady vše zhůru nohama. Alex. A jmenuje se Alex, mimochodem. Yeah. Let's get out of here.
bylo co? Nějaký teroristický útok? Do you hear that? We're gonna check it out. Okay, be careful. We'll talk. To byl pořádný výbuch, teda ta spoušť je tady hodně velká. No. Je mi líto, ale odtama ji asi nedostaneš. Já bych teoreticky mohl, ale... myslím, že... tady už je pozdě. Tady už je opravdu pozdě. Kamkoliv Adam vkročí, tam ho pronásledují problémy. Praha o 30 hodin později, po těch útocích bombových na nádraží. Hold on. Nějaké problémy zdá se s našimi augmentacemi? Alex, it's Adam. Hey, you sound like shit. How you feeling? Právě jsem se zbudil, takže... Be alright. Are you okay? Alejandra Vega se jmenuje. Celým jménem. Yeah, I'm okay. I've been through worse. Jesus, how fucked up is that to think, huh? Listen, Alex, my systems are acting up a little, so... I've gotta get checked out. But if you want a maid or... What? No. No, no, I'm fine, man. You just take care of you. This girl's built tough. Give me a call when you're useful again, okay? Alright, I will. Talk to you soon. Dobrá, kalhoty máme. A vypadá to, že to je vše, co potřebuju. Každopádně máme nějaké problémy s augmentacemi. Čili to budeme muset samozřejmě vyřešit. Praha se stala jakoby takovým střediskem teroristických aktivit. To je proč TF-29 si tady vytvořili jakoby obchod, řekněme. Po příjezdu z Dubaje snažil jsem se s někým jakoby tajně setkat, když jsme byli jakoby, stali jsme se součástí útoku posledního. Můj systém schytal pořádnou ránu, ale vypadá to, že to bude jenom něco triviální. Více se dozvím po sprše. Potřebuju se dostat k té F-29, ale nejdříve potřebuju si uspořádat myšlenky a zjistit, jaké mám zranění či poškození. Dobrá, dámy a pánové, každopádně to bude tedy vše z tohoto dílu. Já vám všem mnohokrát děkuji za pozornost, nacházíme se v Praze, super. No a v dalším díle pravděpodobně vydáme rovnou do ulic Prahy, takže uvidíme. Každopádně mějte se hezky a brzy zase na viděnou, naslyšenou.